Zdravím vás u nového dílu, nebo spíš u prvního dílu ze hry World of Tanks. Takže, jak vidíte, tady je tank T-28. Dneska si ukážeme, jak tento tank u mě funguje. Takže se podíváme výzkum. Jak tak vidíte, mám tady to dělo. Normální hlavy, toto. Ukážeme si menší pancírování, takže charakterka. Takže výkon motoru je 500 koní. Maximální rychlost je 45. Pancíř čelní 30, boční 20, zadní 20 mm. Pancíř věže čelní 20, všechno je na 20, prostě. Vy to vidíte. A dneska se ukážeme, jak se s tím tankem jezdí. Se jenom podívám, jestli s někým půjdu do chaty, ale asi půjdu, takže vytvoříme chatu, zkusíme někoho pozvat. Nejspíš tady z toho, on má M7, kterou já nemám. Kdybyste se divili, proč začínám tajcti, tak protože já tady mám málo tanků, nemám žádný zlaťáky, nemám premiák. Rychle. Klik. Tady máte menší efekty. No a vypadá to, že nedorazí, když tady to video bude na 2 díly. Ale dáme si bitvu. Počkejte, se nepotřebuji podívat. 2 minuty, to je dobré. Takže projedeme si bitvu. Jak vidíte, nejsem první, ale je tu Hedzer, já mu říkám prasátko. Máme Matildu, což je hodně těžce průbojný tank, ale dokáže něco. Za 4 týdny. Divit se, proč mám lagy, to nevadí. Vy to na tom videu neuvidíte, protože to je docela plynulé. Píšeme, já pocím video. A já dám třeba tady. Takže vidíte, vůbec skoro se mi nelaguje, jedeme. A vidíte, jsem docela rychle, už jedu 46 tam na chvíli naskočilo. Jak vidíte, jedu v nepřátelské zóny, což se říká, to je chyba. Ale vidíte, jak tak vidíte, nemám jako ostatní let's playeři na tomto tanku. To já mám Pightstone. To je sranda. Se blíží ten konektor. Tak ten to teď dostává, já vyjedu. Tvrdě jsme je zasáhli. Trefa. Jedeme. Ano, vidíte. Těžký zásah. Ale umřel. Máme je. Jak tak vidíte, jak si špatně hodně vyjel. Já rychle si takhle vyjedu. No, takhle vyjedu. Nechte mi ho
aspoň, no tak. Víte, nejsem až příšerně dobrý killer, ale zatím to jde. Proto v tank se mi nelaguje, a tož Minecraft playera, to se laguje. To se hodně laguje. Teď si zkusíme taranovat tak. Netrefil, takže ho jedeme taranovat, tak Poškodili jsme jejich pancíř. Takže já ho skvěle dohážu. Máme poškozený pás na jedné straně. Dostal. Máme je. Dostal to. A jak to dostanu? On to nedostal. Kdyby jsem nehybal. Svezla se po pancíři. Tak já vím, co udělám, já si dám sniper. Dostali to. Já mám 3 hápka, takže já jedu. Dostali nás, musíme okamžitě ven. Ale toho šmejda taky dostali. Se podívám, jak dlouho natáčíme. No tak, že stihneme bohužel jenom tady tu bitvu. Podíváme se na náš nejlepší tank. Výbuch poškodil jeden z našich pásů. Nehneme se z místa. Dám mu ptáček. Francouzský tank, silný kanon. A to je Pás je opravený, jedeme dál. Všechno, ještě si počkáme, jak to dopadne. Vypadá to, že vyhrajeme. No je to tak, vyhrajeme. Se rychle jenom podívám, kolik máme ještě minut. No tak to jde, ještě 3 minuty do konce. No tak. Dá 2 minuty, no tak to nevadí. To ani nebude taky dlouho trvat. Prasátko je velice odolné. Nejsem moc dobrý, tak se nedívám. Tento tank by jsem chtěl. Víte, držuji ho tu, ale nějaký čekat. Statečný, ten určitě zachrání. Víte, tento tank bude mít. Ale německé. Velký tanky by ho nemohli, kdyby byl úplně blízko u nich, tak nedokážou prostě trefit, nejde. Svou malostí to je blbost. Další header. Já prostě se ještě podívám. No tak ještě minutku, no tak to ne, no tak to stejně. A vyhráli jsme právě. Víte, já jsem umřel takhle ve křovíčku. Tak. A pro dnešek je to video celé. Děkuji, že jste se dívali na mé video. A za další nebojte, budu točit další i videa a prozatím to budeme ukončovat zatím, ale nebojte, budou další videa z World of Tanks a z Minecraftu, který se možná budou lagovat, to se omlouvám, hodně se omlouvám. A tak zatím nashledanou. Čau.